Že tato shromáždění by mělo vzkázat vládě, že si nenecháme všechno líbit. A já bych nyní poprosil o slovo zástupce policie České republiky, kolegu Burdu. Prosím, máš slovo. Takže já jsem, policisté a zaměstnanci se dostavili také mezi vás. Proč? Je to proto, že v tom ožebračování státních zaměstnanců jsme všichni, ale všichni zaměstnanci naprosto pohromadě. Proto také jsme v této chvíli všichni jednotní. To znamená, my přeci nejsme ti, kdo tuto krizi způsobili. My nejsme ti, kdo zadlužili stát. Ti, kteří to udělali, nechť ty dluhy tedy zaplatí. Proč za ně mají zaplatit dluhy ti, kteří se starají o to, aby tento stát vůbec fungoval, kteří chrání zdraví, bezpečnost občanů, kteří se starají o to, aby vůbec se vybrali nějaké daně a tak dále a tak dále. Ne, zaplatit to mají ti, kteří to způsobili. Ale jak je vidět, vláda se rozhodla, že to za ně zaplatíme my všichni státní zaměstnanci. Takže já děkuji a právě proto jsou tady s vámi i zaměstnanci policie, kteří se také připojili ke stávce a jsou tady i policisté, kteří bohužel stávkovat nemohou, nicméně stávku podporují a 15. prosince uskuteční veřejné vystoupení v Praze někde v blízkosti sněmovny.